intenzivním kontrolám řidičů, kteří usedají za volant pod vlivem alkoholu či drog, přistoupili policisté počínaje dnešním dnem v celém Královéhradeckém kraji. Přestože dopravní policisté v celém kraji strávili letos v přímém výkonu služby už téměř 107 000 hodin, z nichž víc než 20 000 odsloužili v nočních hodinách, stále zbytečně na silnici umírají další lidé. Letos už v Královéhradeckém kraji vyhaslo 15 lidských životů. Kontroly budou probíhat na celém území Královéhradeckého kraje, a to na všech typech pozemních komunikací, tedy i na dálnici D11. V následujících hodinách a dnech proto bude veřejnost policisty vídat na silnicích mnohem častěji. Hlídky budou mobilní a budou z taktických důvodů měnit svá stanoviště. Od začátku letošního roku se do poloviny července stalo na silnicích v Královéhradeckém kraji celkem 2531 dopravních nehod. Při nichž přišlo o život celkem 15 osob. Alkohol byl zjištěn u 153 účastníků dopravních nehod. Cílem této dopravně bezpečnostní akce není znepříjemňovat cestování poctivým řidičům. Právě ty chtějí policisté chránit před těmi, kteří usedají za volant pod vlivem alkoholu či drog, či jiným způsobem ohrožují bezpečnost silničního provozu a jsou pro ně tedy přímou reálnou hrozbou.